Dobre. No, áno. Už to ide. Lebeho. No, takto ja by som chcel vás privítať, sledovateľov a poslucháčov, návštevou môjho brata v Kristovi, Láďu, Láďa, ako je spisovne Láďu? Láďa? Láďa. Láďa. Všetkých Budejovíc zavítal už vďaka pánovi druhýkrát v priebehu dvoch týždňov. Semka na Liptov, na Slovensko, po Tatry. A na začiatku tohto videa by som chcel zjednotiť, nejde to samozrejme ekonomicky, ale možno aj v rámci celého Slovenska, ale hlavne tohto Liptova, veriacich v nášho pána Ježiša Krista, na rozdiel od nejakých denominácií, zjednotiť stretávaní sa, povedať možno v komúne kresťanskej toho okresu Ružomberok a Liptovský Mikuláš a s prianím raz do týždňa sa stretnúť bratia a sestry a byť spolu. Takže preč od ekumény, ktorá ide proti nášmu pánovi Ježišovi Kristovi a zároveň s ekuménou čisto nášho pána Ježiša Krista. A pokiaľ by to bolo možné v rámci Liptova stretnúť raz do týždňa. No. Môj brat Kristovi Láďo Vladislav je z Českých Budejovíc. Spoznali sme sa s pomocou Božou cez internet. Ako je aj písané, že na konci času alebo pred koncom času písmo bude šírené tak ako nikdy predtým a bude zrýchlený čas. Váďo, čo si pred chvíľou čítal? Čo si pripravil? Čo som pripravil? Abych přečítal asi toto. Východiskem pro nás bude oddíl Efeským. Kapitola 6, verš 10-17. Nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Oblečte si celou výzbroj Boží, abyste se mohli postavit proti ďáblovým nástrahám, neboť náš zápas není proti krvi a tělu, ale proti vládám, autoritám, proti světovládcům této temnoty, proti duchovním mocnostem zla v nebeských oblastech. Proto vezmejte na sebe celou Boží zbroj, abyste se mohli v den zlý vzepřít, všechno vykonat a zůstat stát. Stůjte tedy opásáni na bedrech pravdou, oblečeni v pancíř spravedlnosti, nohy obuté v připravenosti k službě evangelia pokoje. K tomu všemu vezměte štít víry, jimž budete moci uhasit všechny hořící šípy toho zlého. A vezměte přilbu záchrany a meč ducha, jimž je slovo Boží. Amen. Meč ducha, amen. Slovo Boží. Väčšina tohto súčasného, alebo aj minulosti sveta, si myslí, že
mečom je meč, ktorý je ozajstný s tou čepelou a potrebuje krájať ostrím toho, tej ocele toho meča a hanobiť si materiál na prosperitu svoju osobnú, svoju rodinnú, svoje blaho, kde vidí zlato nie prejdete ohňom, ale vlastne tú slamu, ktorá zhorí. Ktorá zhorí. Ako pán vraví, bohatstvo si parafrázujem. Chystajte pri otcovi, nie tu na zemi. Svet nám dokazuje, podľa písma, človek miluje bohatstvo tu na zemi, na tomto svete, nie pri otcovi. V paralele vezmeme si, ľuďom začne prihárať, začne všetko dražieť. Poviem ku príkladu, elektrika, energie. Človek vyrobí elektriku, predá ju za 8-10 násobnú cenu a potom si ju kupuje. A potom sa rozčuluje, keď už je zle. Užil si na rozkoše materiálu. Začne sa rozčulovať, keď mu začne prihárať, keď začne prichádzať o ten peniaz. O to materiálne zlato, nie o to duchovné. A furt dookola dejiny, stále dookola to isté. Prečo asi? Kto je vládcom tohto sveta a dokedy? Prečo pán, kde je 1000 rokov ako jeden deň a jeden rok ako 1000 rokov, toto nechal tak? Môj názor je oddeliť plevel od zrna. A prečo nechal ten plevel, aby tu bol? Aby dokázal svoju spravodlivosť, knihu života a knihu smrti, ktorá je už v Genesis, pri stvorení. Ako sa povie ešte raz, som to veľakrát opakoval vo svojich videách, keď stvoriteľ, otec chce každému v sekunde spočíta všetky vlasy na hlave. Vláďo, čo na to? Čo politika? Čo na to? Mnoho slov. Mnoho slov. Tým je známa filozofia, dajme tomu antická, čiže grécka, je potom rímska. A zase len hľadanie pravdy. A pravda je len jedna. Pravda je stvoriteľ, otec. Mnohomluvnosť, že jo, výzečnosť slov. Hej, no a kecať a vykecávať a vykecávať a chodiť okolo horúceho, ale nikdy nevojsť do toho horúceho. Len kecať. Satan je otcom, majstrom lži a chodí a vykecáva. Ale aby povedal jednu pravdu, ja a otec sme jedno. Jedine skrze mňa prichádzate k otcovi. Je to klamár už od počátku a v pravde nestal. Neboť v ňom pravda není. Jo. Otec majster lži. Satan. A prečo stvoriteľ nechal toho nosiča svetla, nosiť svetla. To svetelko, svetlonož. A za ním ľudia idú.
Prečo ho takto nechal? A to je... Každopádne stvořil ho, je stvořený. Ano. A když je stvořený, ano, musíme si uvědomit, že je omezený v tom, v čem on, náš pán, mu dává sílu, v tom i moc omezenou, kterou tady má na zemi, že on nemůže překročit ty hranice. Ano, já by som... On je už fakt to poražený. Já tak, jak hovoří písmo, on je poražen naším pánem Ježíšem Kristem. Ja by som takto, tí, ktorí by chceli s pomocou Božou začať čítať písmo sväté, keď to doposiaľ nedokázali, lebo jednoducho boli také a také podmienky, alebo sa tam tak a tak pracoval a pán to dovolil, by som začal asi pre takých ľudí s knihou Job v Starom zákone. A potom by som prešiel k skutkom apoštolov z Nového zákona. Mm-hmm. Asi tak by som povedal. Čo ty na to? Pokračuj. Pokračuj, já tam něco najdu na tohle téma. To, no, tam, fajn. To bych, mám za to, že to tam bylo. Já by som pokračoval takto. Vlastně zpracování tohoto díla, které se mi dostalo do ruky. Prečo pán dovolil, a to boli ešte staré časy, je to teda proti chrobákovi, proti tým kadejakým mizom, je ten obal. Vtedy, za vtedajšej knihtlače, ľudia, pozerajte. A toto je King James, král Jakub, verzia z pôvodných originálov, áno, predloženú. A toto pán, teraz to nedokážu vytlačiť. A tak to ochrániť. Toto má, ja neviem, 150 rokov. A Láďo donesol napríklad Jirku Líšek toto dielo Biblia svatá. Pardon. Tu je Žalmy 97.1. Hospodin kráľuje plesej zemie a vešel se ostrovu množství. No, čo to povie súčasnému človeku asi? No dobré, a... Podľa pôvodného vydání kralického, pôvodného, takto, je tam rok 1613, potom ale pôvodný 1579-1593. Vydané 1948. Česká biblická práce. V Kutné hoře. Leta páne 1948. 48. rok je prevzatie moci komunistami. Ideme ďalej. Ty, koksu zase. Koksu vravím. Ešte to je taký zlozvyk. Vravím koksu. Ale toto je zase ochrana proti chrobákovi. Takže. Biblia svatá. 1942. Česká biblická práce v Kutné hoře. Podle pôvodného vydání kralického z let 1579-1593. Na tom preklade z pôvodných originálov pracovalo viacej ako 10 ľudí, teraz vám presný počet nepoviem, teológov, a trvalo to. To bola práca, takto. Podobne aj král Jakub, anglická, tam pracoval veľmi. Tady som to objevil a našiel som to tady, hele, mám to tady. No, no. Mám tady odpoveď pro veškerou väčšinu křesťanů vlastne v tomto svete, ktorý končí a... Ano, končí svet. Pomalu a jistě se naplňují slova pána. Ale chtěl bych
tady citovat s Efeským. Kam jsme to vůbec vtaženi, do jakého boje, jako křesťané, protože někdo tvrdí, že je spasený, hřeší, že jo, a potom jsem obviňovaný z toho, že vlastně jsem neporozuměl těmto slovům a vlastně těm křesťanům jakoby podkopávám víru údajně podle nich, ale já nechci podkopávat někomu víru, ba naopak se snažím těm lidem, pokud to je v Pánu, objasnit to, že dělají věci, které by dělat neměli. A kárání a přísnota tam být musí. A když tam bude jenom he a srandičky a vysmívání se, no, tak to nemá nic společného s Pánem, protože to je, co je svatost, že jo? Co je posvěcení, co je vlastně Bůh. Jo? Těch otázek je řada, ale já tady přečtu to, co mám na srdci dlouho, a to je s Efeským 6.12. Pavel jasně sděluje, že jsme jako křesťané vtaženi do boje na život a na smrt s dobře organizovaným královstvím. O jaké království se jedná? Samozřejmě je to království Satana. Jež obývají zlé, vzpůrné duchovní bytosti a že hlavní štáb tohoto království se nachází v nebeských oblastech. Teď budete možná šokováni, ale je to psané v písmu. Ano, v nebeských oblastech se nachází. Teď řeknu, jak to tam je. A jak to tam probíhá. Termín nebeské oblasti působí křesťanům určité potíže, což jsem teď zrovna řekl. Pokud byl kdysi Satan svržen z nebe, jak může dál okupovat místo v nebeských oblastech? Co to je, že jo? Dovolte mi zodpovědět tuto otázku prostřednictvím některých pasáží, které popisují události, se odehrály dlouho poté, co došlo k prvotní spouře Satana a jeho svržení na zem. Tyto oddíly naznačují, že Satan má v nebi stále přístup do boží přítomnosti. A tady cituju z Joba, 1. kapitola 1.2. Tu nastal den, kdy přišli boží synové, aby se postavili před Hospodina. Mezi nimi přišel také Satan. Hospodin tehdy Satanovi řekl, odkud přicházíš? Co tím řekl vlastně Bůh, odkud přicházíš? Samozřejmě, že ho poznal. Kdo by nepoznal, stvořitel musí poznat své stvoření, že jo? Takže odkud přicházíš? Satan Hospodinu odpověděl. Z obchůzky na zemi, z procházení se po ní sem a tam. Téměř stejná situace je popsaná v Jobovi 2.1.2. Tu nastal den, kdy přišli boží synové. Kdo jsou ty boží synové? Jsou to anděle? Ano. Aby se postavili před Hospodina. Mezi nimi přišel také Satan, aby se postavil před Hospodina. Hospodin tehdy Satanovi řekl, odkud přicházíš? Satan Hospodinu odpověděl, z obchůzky na zemi, z procházení po ní sem a tam. A tady vidíme, že v oné době za dnu Joba měl Satan stále přístup do Hospodinu přítomnosti, když přicházeli boží andělé, aby se postavili před Hospodina a oznámili mu určité věci. Byl mezi nimi i Satan. Zdá se, jakoby oddíl naznačoval, že ostatní anděle Satana nepoznali. Tomu odpovídá i oddíl z 2. Korinským 11.14, kde Pavel říká, že Satan se přestrojuje za anděla světla. Na základě těchto dílů se domnívám, že jediný, kdo je schopen Satana identifikovat, je Hospodin, Bůh. Satan se zřejmě může objevovat v boží přítomnosti, kde se vmísí mezi ostatní anděly a není možné ho rozpoznat. Hospodin mu říká, odkud přicházíš, Satane, jinými slovy, co tady děláš? Hospodin ho hned nevyhání ze své přítomnosti, ale zapsadá s ním rozhovor. Proto víme, že za dnu Joba měl Satan stále přístup do boží přítomnosti v nebi. A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. Zjevení 12. Tady vidíme, že Satan je žalobce. Satan používá ty nejpřísnější zbraně a ty nejzákladnější, co musíme znát, a to je vlastně strach. Strach a obviňování.
Žalobcem, bratří, je míněn Satan. Všimněte si, že i v tomto čase ještě obvinuje boží lid před Bohem dnem i nocí. Opakuji, žalobce, bratří, je míněn Satan. Všimněte si, že i v tomto čase ještě obvinuje boží lid před Bohem dnem i nocí. To neskončilo, to pokračuje dál. Můžeme. A poslední, co přečtu, to je zjevení 12.11. Oni nad ním zvítězili pro krev Beránkovu a pro slovo svého svědectví a nemilovali svou duši až na smrt. Proto se radujte, nebesa, a vy, kdo v nich přebýváte. Běda zemi a moři, neboť k vám se stoupil ďábel s velikou zuřivostí, ví, že má málo času. Na závěr, takto já by som robil cez túto kameru určite rád dlhšie video, nerobíme to cez Skype napríklad, hej, cez priame nahrávanie, cez internet, cez túto kameru. Je tam obmedzená pamäť, takže na záver slova nášho pána Ježíša Krista, nášho spasiteľa. Spoznajte pravdu a pravda vás oslobodí. A nie nejaká fráza, ktorá sa v súčasnosti populárne používa. Pravda vás oslobodí je jediná pravda. A tá je tu na slovom Božom. A ako starý zákon nám prorokuje spasiteľa dopodrobne. A viac ako 300 násobne, tak v novom zákone sa pravda uskutočňuje úplne. Jan Hus, Jámoza, Komenský. Národe český a slovenský, navraťte se ke Kristu.